Vozí medaile z tuzemských šampionátů, ale i z evropských a světových mistrovství. I proto jim patří velký dík nejen za jejich úspěchy, ale i za to, že se o Plzeňském kraji mluví ve světě. Ten nejlepším atletům předal ocenění. Jedním z nich byl například i Michal Forejt, který je spolu s bratrem hvězdou v hodu diskem. My jsme první vlastně, kdo dělá v naší rodině atletiku, ne kdo sportuje, ale atletiku. A asi tak jakoby, jak my jsme si vyzkoušeli všechno s bráchou a trenér pak nás vlastně k tomu dovedl. Až do Argentiny vedla cesta Terezy Hrochové. Ta se od běhu na klasické dráze dostala až k závodům do vrchu. Je to masakr. K tomu asi nejde říct nic jiného, než kdo to nezažije, tak to si to nedokáže představit, protože to se třeba v té Argentině to nebylo jenom do kopce, ale do kopce z kopce. Na každý kilometr je průměrně převýšení 100 metrů. V Jižní Americe zaběhla svůj životní úspěch. Za jednotlivce získala 10. místo, za tým druhé. Plzeňská atletika vzrostla velmi výkonnostně, to znamená, že máme obrovskou radost, že mezi oceněnými byli nejenom mistři České republiky, ale také účastníci evropských turnajů a také světových. Nejlepší atlety ocenil Plzeňský kraj už po páté. Do sportu navíc od něj míří nemalé peníze. Letos dotace dosáhly téměř 100 milionů korun.